jako když na člověka doráží do černá moucha. Většina Petiných poznámek začíná formulí. To nesmíš. A skoro všechny dětské repliky začínají slovem proč. Starý mládenec neříkal na hlasy. To nesmíš, Cyrile, to ne. Vykřikl se tak. Když chlapeček začal mlátit do polštářovaného steradla, až se s každým úderem snesl oblak v prachu. Pojď se radši dívat z okna. Bylo pro ní novinkou, která
třeba její přízní. Chtěla bych dát v ní návyk pravdy, která tolik chybila v prdiných vyprávěnkách o životě maličkých. Byla tak hodná, že za to dostala několik metálů, které vždycky nosila přištrdlené v naše dnička. Jeden metál měla za poslušnost, druhý za dochvilnost a třetí za vzorné chování. Byly to vaše metály. A vždycky, když Bertička šla, cítili jeden o druhý a připomínali, jak strašně je hodná. Žádné jiné dítě v našem městě nemá tolik metalů jako já. Takže každý hned pozná, že jsem výjimečně hodná holčička. Děkuji. Kde kdo o tom mluvil, jak jsi hodná, takže jsem se o tom doslechl já, vladař této země. A za odnutí domů procházet se ve svém parku. Hned za města. Je to nádherný park, kam nikdy žádné děti nesmí. Tak je to pro tebe, Bertičko. Bude veliká čest. A byly v tom parku taky nějaké ovečky? Ne! V tom parku nebyly žádné ovečky. V parku nebyly žádné ovečky, poněvadž vladařově matce se když si dál ovesnu, či jejího syna buď to si žere ovečka, nebo na něj spadnou hodiny a zabíjí ho. Proto nechovám ve svém parku žádné ovečky. A nemám v paláci žádné. A ty žvala vladaře ovečka, ale toho zabrý hodiny. Vladař ještě pořád žije. Takže nemůžeme vědět, jestli se ten sen vyplní. V parku zkrátka žádné ovečky nejsou, ale za to se tam všude klání spousta prasátek. Některá černá s bílými rypáčky, bílá s černým sklnami, celá černá, šedivá a bíle pruhovaná a některá celá bílá. Avšak mrzí mě, že v parku nejsou žádné kytičky. Poněvadž jsem slíbila svým tetám, že to zamyslí očí. Ve vladařově parku žádné kytky trát nebudou. A teď si samozřejmě připadá v hloupě, když jsem zjistila, že ani žádné trát nemůžu. Zahradníci řekli, že nemůžu mít prasátka a kytičky zároveň, takže jsem se samozřejmě rozhodl pro prasátka. V parku je ale spousta jiných krásných věcí. Jsou tam rybníčky se zlatými, modrými a zelenými rybičkami, stromy s nádhernými papoušky, kteří vyprávějí na požádání vtipy, a kolibříci, kteří se kolébají ve větví a prospěvují si celý den populární popěvky. Kdybych nebyla tak výjimečně hodná, nikdy bych nesměla do tohohle nádherného parku a kochat se vším tím, co tady vidím. A nejvící metály cinkeli chůzili o druhý a připomínali, jak strašně je hodná. A právě v tom okamžiku se blížil do vany. Obrovský vat. Aby si tam chytil k večeři nějaké tučné prasátko. Jak má barvu? Jsem celý popelavý, mám černý jazyk a vstěte šedé oči, které mi svítí ukrutánskou zuřivostí. A první, co v parku vidím, je Bertička. Má totiž řepičky tak bezvadně bílé a čisté, že přitahují mou pozornost už z veliké dálky. A kdybych nebyla tak výjimečně hodná, nikdy by mě sem nepustil. Utíká, co jiná jí stačí. Vlk se ohromí nízko kýže za mnou. Podařilo se jí dobinout houštěj mrtvých keřů.
keře byly tak husté, že se kolem jich mohlo honit bůh jak dlouho a nebyl by zále. Nechám Bertičku Bertičkou a chytím si místo ní radši nějaké tučné prasátko.